V dnešním díle našeho cyklu Vše, co jste chtěli vědět o zdraví, se zaměříme na problematiku drog. Ty jsou v dnešní společnosti bohužel hojně zastoupeny a jejich užívání se týká všech věkových kategorií. Alkohol nebo cigarety byly tématem několika předchozích dílů, dnes si tedy budeme povídat s doktorem Jiřím Preslem z nadace Drop-in o droze zvané extáze. Extáze byl původně lék, který se používal ve Spojených státech hlavně v psychoterapii asi do roku 75. Potom se to terapeutické využívání zastavilo, tak to je osud celé řady i jiných drog, že byly původně léky, potom se ukázalo, že jsou zneužívány, takže to terapeutické využití bylo ukončeno. U nás třeba v České republice takhle dopadl fenmedrazín dříve. No a octla se na ulici pokoutně vyráběná. V 80. letech se začala extáze šířit po Anglii a Holandsku. Postupně se dostala i do ostatních zemí, včetně České republiky. Nejvíce uživatelů bylo u nás evidováno kolem roku 2004. Extáze je známá také pod pojmem taneční droga. Ona se bere jako taneční droga, protože stimuluje. Ona dokáže odstranit únavu, lidi jsou energický, mají chuť tancovat, samozřejmě jsou euforický, vyvolává dobrou náladu. A taky někdy trochu změny barev, zvuků může způsobit, jak u koho. Ta individuální citlivost je tam veliká, ale obecně je to klasická stimulační droga s jednou zvláštností. On je to derivát amfetamínu, chemicky metyldioxymetamfetamín, MDMA, proto se jí taky říká madam někdy, ve zkratce. A to je vlastně velice blízká pervitin, klasické české stimulační droze, ale má jednu speciální vlastnost, nevím, jestli pozitivní nebo negativní, ale speciální vlastnost, a to je to, že ona takzvaně prohlubuje empatii, což je schopnost, kterou často už postrádáme, a označuje se tak schopnost jakoby se vcítit a porozumět druhému člověku, jeho náladě, jeho rozpoložení a podobně. Takže lidé pod vlivem extázy jakoby jsou otevřenější vůči pocitům a chování druhých lidí. To je zvláštní a velice to tam výrazně funguje. Jenomže i extáze poškozuje lidské zdraví a následky psychické závislosti nejsou nikterak zanedbatelné. Stejně jako ostatní stimulační drogy, extáze poškozuje mozek a způsobuje takzvaný paranoidní syndrom. Pocity toho, že okolí vůči nim je nepřátelsky zaměřeno, to se postupně, ono to probíhá velice plíživě, takže ty první příznaky jsou nenápadné, ale postupně se to prohlubuje a může to dojít až k extrémní podobě takzvané toxické psychózy, což je stav duševního, výrazného duševního onemocnění, který je srovnatelný třeba s tím, čemu říkáme paranoidní schizofrenie. Kromě popsaných účinků drogy extáze hrozí i další rizika, o kterých její uživatelé většinou vůbec neví. Lidi často nevědí, že když si koupí, a to zejména poprvně, třeba na nějaké taneční akci extázy, tak ona je uvede do toho stavu stimulace a tak dále, o tom jsme mluvili. Ale ještě je tam jedna věc, jedno riziko, a to je to, že extáze ovlivňuje termoregulaci. Ona dokáže ovlivnit termoregulační centrum v mozku, takže stoupá ta tělesná teplota, ty lidi mají třeba 39, 40, vlastně jakoby horečky, ale oni si to neuvědomují, takže se víc potí, v pohybu se ještě víc potí a nemají žízeň, takže ztrácí tekutiny, minerály a hrozí tam vlastně dehydratace toho organismu, zejména když ještě se napijou alkoholu, který ještě víc dehydratuje, tak hrozí skutečně rizika, že se jim udělá nevolno, ale ne proto, že se předávkovali, ale proto, že dochází k rozvratu vnitřního prostředí. Takže v extrémních případech se stává, že ty lidi třeba po hodinách tance mohou i omdlít, ztratit vědomí na parketu třeba přímo. Ale ne proto, že by byli předávkovaní, jak potom sociálně odpočtete v novinách, ale spíš proto, že tam došlo k takzvanému dehydratačnímu šoku. Tisíce českých uživatelů extáze, většinou dospívajících dětí, si dokáže drogu opatřit poměrně snadno, přímo na nejrůznějších tanečních akcích. Vždy ale hrozí riziko, že si místo čisté extáze koupíte úplně něco jiného. Na severní Moravě třeba se vyskytly případy, kdy se místo toho
metyldioxid, to je derivát amfetaminu určitý extáze, objevil jiný derivát. Čili vlastně šlo taky o amfetamin, ale jiný derivát, PMA, takzvaná parametoxyamfetamin. Takzvaný parametoxyamfetamin, čemuž se říká taky jinak pomalá extáze, protože ona má prodloužený nástup účinku. Že nezačíná účinkovat po těch třeba 15-20 minutách, ale třeba až po hodině nebo déle. Což vede k rizikům, že si třeba lidi myslí, že vlastně to nefunguje, koupí si další a tak dále. Objevují se různé věci na trhu. Pokud někdo vyrábí drogu, konkrétně třeba extázy, nebo ji prodává, distribuje, tak v tom základním pojetí hrozí tomu pachateli trest odnětí svobody na 1 rok až 5 let. Pokud by prodal tu drogu osobě mladší 18 let, tak mu hrozí trest odnětí svobody v délce 2 až 10 let. A pokud by někdo tu drogu prodal osobě mladší 15 let, tak už jsme ve třetím odstavci toho paragrafu drogového a tam tomu pachateli potom hrozí trest odnětí svobody na 8 až 12 let. Nadace Drop-in sídlí na Praze 1 v ulici Karolíny Světlé a zaměřuje se na ambulantní kontakt, první pomoc, poradenství a terapii drogových problémů. Kromě možnosti neohlášené návštěvy ve středisku Drop-in, také například probíhá na webových stránkách nepřetržitá internetová poradna. Tento projekt vznikl za podpory Ministerstva zdravotnictví České republiky.